Tak, děcka, kdo je, vy jste nejmladší, začneme, ty seš Jonášek, že? Dneska nám tady dělají hostesky. Jonáš, pak to vezmu tady, Tereska, že? Tery, vy chodíte spolu do školky? Jo, ty máš kolik? Pět. To znamená stejně jak Jonáš. Jdeme dále, toto je Jáchym. On nám řekne, Jáchym. Nevím, říkal, že zpívat nebude, jo? To už mě upozorňoval. Ladík, to je takový, tady z nich takový organizátor. Ty máš kolik, Ladí? 9. Vidíte, znělý hlas taky říkal, já zpívat nebudu. A zpíváš rád, nebo ne? Někdy si tak zaspívám. A proč dneska nechceš? Nemám na to náladu. Jako je to rozumná řeč, prostě, až budeš starší a budeš někde pracovat, tak to asi se bude těžko říkat, nemám náladu, co? Jo. Říkáš to i mamce doma, že nemáš náladu na něco? To ne. Si nedovolíš? Ne. A co rád děláš? Pomáhám mamce s vařením, uklízením, pomáhám s myčkou. To teda klobouk dolů. Holky, ve party je co? Vy už jste starší. To je Elinka, že? Nebo jste stejně starý, ty máš tolik roku, co? 9, no tak to je akorát. No, to už se to tady rysuje. Pamatuj si to, co říkal v roce 2021 tady. Ladík, jak krásně pomáhá. Víš, Stelinko? No, krásně se usmívá s těma rovnátkama. Přátelé, jediná Stelinka říkala, že chce zaspívat písničku, ale jenom jednu sloku, protože tu druhou neumí. Steli, platilo to? My jsme si dali ruku, krásně se vzuli holky. V letošním roce já už jsem tady chodil před 5 lety nebo 6 s váma bosky, ale tentokrát jsem si to nelajzl, víš, protože mám děravý ponožky. Ne. Tak co nám zaspíváš? Kterou tu písničku? Ty chodíš do souboru tady v Ratíškovicích? Jak se jmenuje ten soubor? Rozmarínek. Krásný. A to máte v tom kroji zpívat v rozmarínkovi? Jenom ve vystoupení, když máme vystoupení. Tak a která písnička to bude? Zeleňaj se, zeleňaj. Tak výborně, Stelinka, já nevím, jak se jmenuješ dál, ale to není tak důležité, že jo? Důležité je, že jsi prostě naše Stelinka. Tak nám zaspívej, zeleňaj se. Zeleňaj se, zeleňaj.